Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Dneska vás vítáme. Další video. Další video s Natálkou, Olíčkem a Mamkou. Dneska vám chceme ukázat, co jsme si dobrého koupili a objednali. Dneska nám to přišlo. Mixy. Celý velký balíček, nikdo není vidět. To je tam samý velký, moc dobrý dobrůdky. Ukážeme vám to. Co jsme koupili, co jsme objednali. Olíček si objednal kubus, velký, jdu hledat, který to bude. Tenhle. Co jsi měl napsáno? Výborná snídaně. Výborná snídaně. Tak to bude tenhle. Výborná snídaně. Olíček si objednal tenhle velký kubus od Mixy. Nechal si tam napsat tady z druhé strany výborná snídaně, protože on má rád takovýhle snídaně. Je to moc zdravý. Ukáž, podíváme se, co v tom je. Takže, Olíček si tam nechal dát čokokůlky, Obamovy, směs čokoládových křupinek, obecné vločky, má strašně moc rád. Potom, božišmarja, pšeničné čokoládové lupinky, ovesné lupinky další. Kukuřičné lupinky v bílé čokoládě, čokoládové hoblinky bílé, proteinovou čokoládu, tak uvidíme, jestli budeme cvičit a budeme mít taky protein nějaký, mandle v čokoládě a poslední čokoláda s karamelem. Tak na to jsem taky zvědavá, jaký to bude. Ukáž, otevři, čuchni, jaký to je, přivoň, voní to, ukáž. Vzaky. O, je tam cejky čokoláda a všechno možné, co tam je. Těšíš se na to? Je tam toho strašně moc, nechali jsme si tam toho dát hrozně moc. Tak a teď se jdeme podívat na další. Zdravá snídaně, zdravá snídaně. Kdo se objednal zdravou snídaně? Já. Ty jo, mamka. A ty si dáš se mnou trošku nějaký oříšek, já tam mám oříšky. Já mám ráda oříšky hodně, takže já jsem si tam dal slunce tuši, to jsou kukuřičné lupinky. Tam ještě kokosové lupinky, na to se moc těším, slunečnicová semena, jádra vlastních ořechů, kokosové plátky, mandle v čokoládě, taky se těším, proteinovou čokoládu. A takhle to vypadá. Takhle to vypadá. Jo, a Olíček tam má i pistácie ještě. Pistácie. A co je tady tyhle velký kousky? Banány. A jo, on tam má i banány, tak to jsem nepřečetla ještě na tom. Tak ty si zatím dej a budeš říkat, co je pak dobrýho. Já jsem zadala čokoládu s karamelem, taky na to se strašně moc těším. Jádra para ořechu, plátky jader mandlí a loupaná jádra pistácí a vlákninu. Mám ráda vlákninu, takže jsem si tam dala i vlákninu. Ukážu i vám, co mám já. Co to nejde vinda. Jejejejej. Wow. Tak to vypadá moc hezky. Koukejte. A myslím si, že bude to moc dobrý, se na to moc těším. Zdravá snídaně, zdravá večeře může být, to je to úplně super. Jdeme se podívat dál, co tam máme, asi už to tam nám nepůjde, musím to pak otevřít, aby nám to šlo to tam pořádně dát. Ty si to radši někdo opři, nebo ti to ještě spadne. Ukaž, ne, Olíčku. To máš otevřený, to by to tam půjde líp. No, jako když to vyndáte, tak ono to tam pak jde fakt jako těžko to narvat, ale jde to. Jde to, pomalinku. Tak, protože máme Olíčka, to nám tady vysype vždycky všechno, co se dá, takže jedno to určitě zavřeme, máme otevřený, takže zavřeme a necháme to tady zatím. Jdeme se podívat dál, co tam je dobrého, kdo ví, co tam bude. Ani já nevím. A objednali jsme si ořechy z udírny. Na to se moc těším. Co tam je všechno za oříšky? Kdo to pozná? Nevím. Ajaj, Olíček už tady rovnou otevří, tak to otevři, jestli máš velkou s... Mňá. Ty, a teď to zavonilo, cítíte to? Krásný, to je jak z udírny. Ukáž. Mňam. No jo, Natálka tyhle věci není, ale já teda jo, tak? Já. Výborný. To je úplně to. Vořkej ořek. Výborný. Kešu. Všechno jsou. To je strašně dobrý. Jdeme dál. Vyjednali jsme si taky novinku, kterou já vůbec neznám.
degustační drink mixy a shaker. Se podíváme, co tam bude. Na to se moc těším. Jsou to proteinový pítíčka. Můžete dát s vodou, já to zkusím potom dát s mlíkem, že já mám ráda teda s mlíkem. Hodně cvičíme, takže si myslím, že po cvičení určitě si dáme. Vyzkoušíme právě tady tyhle ty příchutě. Máme malinu, jahodu s banánem. Tak a další máme, Olíčku, který máme další? Čokoládu. Čokoládu. Ale zjistila jsem ještě, že tyhle ty pítíčka jsou z ovoce. Tam není jenom příchuť, tam je i opravdu ovoce. Teď si nejsem jistá kolik, ale je ho tam opravdu hodně. Hodně ovoce. Já mám teda nejradši banán s jahodou, ten chci vyzkoušet, takže uvidíme. Natáko, co máš ty v ruce? Vyzkouším pak tuhle čokoládu. Máš tam shaker? Jo. Tak my se podíváme, ukáž. Máme takovýhle super shaker. Podívejte, akorát do ručičky, takže úplně perfektní, bude se krásně mixovat, malinký, lehoučkej, perfektní. Jdeme dál, jdeme se podívat, co tam máme dalšího. Je tohle jo, takovouhle malinu. Tak, co to tam je? Je, další. Banán s jahodou. Takže, tady jsme objednali další banán s jahodou, protože si myslím, že to bude pro nás úplně nejlepší. Tak jich pět je tam. Máme jich spoustu, takže jdeme dál. Těch je tam pět. A co tu máme dalšího? Nevím, je to zase trošku. Otevřem to. Počkej, vysečko. Co to tam je? Máme mixitky. Mix, mixitek. Takže teď vám to budeme ukazovat postupně. Ano, to jsme koupili tátovi, on to má moc rád. Takže já vám ukážu. Pojď jednu dej. Tady je jablko a skořice, tak to bude super, to mi by chutnala. Datle a fíky, dobrý, táta si pochutná. Arašídy a protein, takže taky bude asi táta cvičit. Protein kakao. Protein kakao, to je dobrý. Tak. Černý rybíc a čokoláda, no, tak to bude dobrý. Každá táta pečení. Třešeň a mandle. Je tam super, že tam je vždycky ovoce. Káva, kešu. A nějaké káva, oříšky. Kešu. To se mi líbí. Ano. A tady tu kávu a kešu jsem slyšela, že je strašně dobrá. Takže zkus tu kávu. To uvidíme, se zeptáme pak táty, jaká byla. Poslední ještě tady je borůvka. Takže kolik jich tam je? Kolik? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady je 8. Jdeme dál. Jdeme dál, jdeme kouknout, co tam máme dalšího. Tam bude. Tyjo, tady je něco lehoučky, tak jsem to rozpal. Tak to rozpal. Co tam máme dalšího? Další takovýhle shaker, ten stejný. Další, objednali jsme dva, tam jeden Olíček a jeden mamka, přesně, anebo taky Natálka, co? Že dáš taky? Jdeme dál se podívat, co tu máme. Tak, tady jsme objednali jednu čokomixitku. To je i s nějakým ovocem, s kokosem. No, ukáž, vypadá dobře. Já se podívám, co to tam je, ukažte. Tuška s kokosem a s liopomerančem. No, na to se těším, že to jsem ještě neměla, že to si dáme. Tak, koukneme dál. Máme tady ještě jednu krabičku, to nám otevře Olíček a Natálce tady něco dá, co jsem tam našla. Tak je nějaký malej dáreček tady je. Je, to bude Natálky, co to je? Magnetka, zvířátko. Olíčko, a co ty? Maliny, hodně malin. Ajajaj, a co to máme? Jo, drink mixit ještě malinu. Olíček má rád strašně malinu, takže jsme objednali ještě malinu. Ještě to něco máme, nevím, co tam bude, jestli tam byly zase ještě mixitky, tady píšou mixitka, tak se počkej. Podíváme. No, tady máme nějaký dobroty. Je to stejný? Všechno je stejný, to je stejný všechno a je to čokoládování, takže to bude strašně dobrý, mysli do kapsy. Jenom tak si vezmete ten pytlík a můžete jít. Je v tom hoblinky, bílé čokolády, čokoládové křupinky, ovesné a pšeničné lupinky, kukuřičné lupinky
A ještě pomeranč, a teď to je ten název, co oni vždycky říkají, že ani děti neumí třeba vyslovit. Liofilizovaný pomeranč. Liofilizovaný pomeranč. Dobrý, dobrý. Takže to bude strašně dobrý, to mám taky ráda. Máme tam kolik? Pět jich tam máme. A už tady máme jenom poslední krabičku, už tam nic nemáme. Takže Natálka, teď zase Natálka. Já ti pomůžu. Další pytlíčky, další. Ježíš, lidi, toho tady máme. Spoustu, vám to všechno ukážeme ještě. To prvé ořechové, to je pro mě, ale i Olíček to má rád. Ale dal jsem samý voříšky, mandle, arašídy, pistáci, pekany, kokos a vláknina. To je přesně pro mě, tohle miluju, tady to má ten pytlíček. Takže ten si vemu a ten si dám hned to, jak skončíme, tak už jdu do něho. Takže vám to teď ukážeme všechno, co tu máme, jo? Takže vám to tady vystavíme, ať vidíte. Tady je zimní, tady pupinec, tady máme velký škvitel. Tak, tady všechno ukážeme. A teď vám to všechno ukážu, koukejte. Koukejte, co tam všechno máme. Hromada věcí, ale oni tam budou ještě naše děti. Naše děti taky spapáme. Papáme naše děti, co? Tak jo. Takže se moc těšíme. No jasný, dejte. A až tam bude spoustu lajků, tak koupíme další velkou krabici, ještě větší. A budou tam jiné věci. Pokud máme zase něco jiného, co jsme ještě neměli. Dejte tak. 3000 lajků. 3000 lajků a kupujeme další krabici. Takže se mějte krásně. Ahoj, ahoj. Čau.